Dobrý den, sledujete televizi Náš region a náš rozhovor s. Jaké investice se chystají na Vsetíně? O tom si dnes budeme povídat se starostou města Vsetína a senátorem Jiřím Čunkem. Dobrý den. Dobrý den. Pane starosto, při minulém rozhovoru jsme se bavili o tom, že veliká investice města a všichni ve Vsetíně to vědí a vidí a prožívají to online, je rekonstrukce nádraží vlakového a vlastně přednádražního a zanádražního prostoru. Město Vsetín se bude velkou částkou podílet na této investici. Přesto všechno, chystají se i další aktivity a další akce, jako je například rekonstrukce Dolního náměstí, dlouho se hovoří o revitalizaci rybníků, na spadnutí je lávka přes Bečvu u Průmyslovky. Jaké investice tedy se budou realizovat a v jakém časovém horizontu? Tak dobrý den vám i divákům. Ano, lávka přes Beču je fakt na spadnutí. Mí předchůdci se domnívali, že ji stačí opravit, ale pak se zjistilo, že opravdu statik řekl, že se to musí, že se musí demolovat, to znamená shodit, odstranit a postavit novou. Zajímavé je, že ta oprava by stála něco přes 20 milionů, a ta nová lávka, její rozpočet je úplně stejný, neboli asi 21 milionů korun. Takže ono je lepší stavět nové, než rekonstruovat, opravovat staré, se ukázalo tady. Tak tady se vyřizuje demoliční výměr a někdy v květnu, červnu, jak bude taky nízká voda, stav hladiny vody, protože do toho mluví hodně povodí, tak se lávka bude demolovat a teď probíhá vlastně práce a studie na tom, jaká tam bude lávka nová. Takže to asi už máme skoro závěr toho výběru. Dělá nám to jeden z nejlepších mostařů v republice, takže věříme, že bude i hezká. A kdy tedy by měla být postavena nová lávka tak, aby lidé z Kolonky mohli i nadále mířit směrem do Luhu a do té obchodních center přes tuto lávku? Je to otázka priorit, nechci to teď slibovat, kdy to bude zdemolovaná, bude za pár dní, to je pravda. Ale ještě v té době dávno nebude ještě hotový projekt. Určitě to nebude tento rok. Je to také proto, že nádraží dělá převážně tedy platí z pohledu tedy občana stát, tedy dráhy a tak dále. My nicméně platíme, protože celé ty investice kolem nádraží budou dosáhnout asi 4 miliard. My budeme platit asi, počítáme 10% z toho, to znamená 400 milionů. Nicméně jsou vypsány dotační tituly na opravy náměstí a podobně, takže my jsme se rozhodli, že náměstí, které bychom za několik milionů jenom opravili, to znamená ta hrozná dlažba a tak dále, takže se radši vydáme cestou dotačních programů, kde bychom mohli získat, protože to náměstí by mohlo stát někde kolem 100 milionů korun, tak tam bychom, řekněme, aspoň 40% z toho mohli získat, 50% získat z dotací. Takže jdeme touto cestou. Takže se chystá kompletní rekonstrukce. Chystá se kompletní rekonstrukce náměstí, Dolního náměstí a potom máme takový relikt socialismu ze 70. let, je to minulého století, a to je Kotovo. Tam je zdravotní středisko, pošta a tak dále, jsou tam obchody. Takže tento objekt, který slouží té části Vsetína, která se jmenuje Rokytnice, tak tam se má za necelých 20 milionů opravovat knihovna, která tam je. No a tak jsme se rozhodli, že je hloupost odpravit 1/3 a to ostatní nechat.
takže využijeme programu životního prostředí a vymění se okna, zateplí se tento dům, zateplí se střecha a chtěli bychom ji využít, protože je to velký objekt pro soláry, tedy pro solární energii. Tady tento objekt byl dlouho zastaven v kauze Vojtoň-Kovex, takže se asi nemohl do té doby nebo dosud rekonstruovat, je to tak? Ano, bylo to také proto, že jsme do těch domů, které byly někdy zastaveny z roku 92-93 pro Vojtoň-Kovex, tak ta celá kauza, já když jsem pak nastoupil a měli jsme vyplatit tu zástavu, to bylo asi víc než 130 milionů korun, tak jsem si nebyl jist, jestli je to správně, takže jsme tehdy šli do soudního sporu a po 17 letech jsme vyhráli tento soudní spor, takže město v dnešních cenách možná ušetřilo 300 milionů korun. V tehdejších to bylo asi 130 až 150 milionů korun. A to jsme neudělali proto. Ale teď, kdy už ty zástavy jsou odstraněny, tak to chceme opravit. Vraťme se ještě k tomu náměstí Dolnímu. Pořád se hovoří o tom, jak vlastně ta rekonstrukce bude vypadat, respektive to nové rekonstruované náměstí. Bylo i setkání s veřejností, bude i nadále projíždět doprava. Často se hovořilo o tom, jestli tam budou přístřežky pro ty cestující a tak dále. Jaký je tedy ten koncept? Koncept je takový, že projektovat to nádraží budou titíž architekti, kteří ho projektovali před těmi 22 lety. To znamená Vsetínské studio. Vsetínské studio. Oni už, myslím, že jsou každý někde jinde, ale prostě dali se dohromady a budou to dělat. Jsou to vsetínští architekti a oni mimo jiné taky mají práva, která k tomu dílu, to znamená, že to pro nás bude nejjednodušší. Takže ano, bude tam, počítáme, že tam bude jeden přístřešek pro auto, pro lidi u zastávky, který by měl být u knihovny. Ty zastávky by měly být bez zálivu a měl by tam projíždět jenom veřejná doprava tím náměstím. Samozřejmě parkování na té straně, tedy na jedné straně, tak jak je teď, tak zůstane a bude to průjezdné České správě sociálního zabezpečení. Co vodní prvek, o kterém se sáhodlouze diskutuje a je často, řekněme, předmětem různých vtipů a sporů? Vodní prvek tam bude znovu, a to proto, že ten dotační titul mimo jiné předpokládá, že bude víc zeleně a že tam bude významný vodní prvek, takže z toho důvodu tam určitě voda bude a bude jí asi i víc, než je teď. Takže nebude to náměstí tak betonové a tak, řekněme, v létě vyhřáté? Ano, mělo by to být příjemnější. A kdy tedy předpokládáte, že by se mělo rekonstruovat? No, tak v tom nejlepším případě, abychom stihli ten dotační program, tak bychom mohli začít někdy příští rok a dokončit ho ten další, to znamená 24-25. Co rybníky? Revitalizace rybníků, o které se už mnoho let hovoří, ale vlastně pořád neprobíhá. Rybníky za poměrně velké peníze, několik milionů korun, zhruba před těmi několika lety, byly vyprojektovány. Celá ta revitalizace či rekonstrukce rybníku by měla, těch veřejných ploch by měla stát téměř 100 milionů korun. Ale ta veřejná diskuze vlastně celou tu práci zastavila, protože významná část občanů tam chce bydlet a taky parkovat. A pak jsou občané, kteří tam chtějí bydlet, dokonce tam mnozí nebydlí, ale chtěli by, aby tam bylo více stromů a méně parkovacích míst. A ten spor se doposud vedl. V tuto chvíli si myslím, že ukončujeme už tu diskuzi s tím, že se dělají závěrečné úpravy toho projektu
a pak se rozhodneme, jestli ten příští rok taky začneme s tou revitalizací. A tam tedy bude možné také využít nějaké dotační prostředky? Tam, ano, tam jsou dost velké finanční prostředky, které míří do chodníků. Nemohou být využity pro cesty, ale míří do chodníků a do těch zelených ploch, výsadby nových stromů a řekněme nových parků a podobně. Takže tam jsou směřovány ty dotační tituly. Je nějaká další investice zásadní, kterou město v tuto chvíli připravuje nebo projektově připravuje? Já si myslím, že teď nás připravujeme tedy ještě jednu investici, která už je vlastně, která dokonce už má stavební povolení, a to je rekonstrukce sportoviště Ohrada. My teď Ohradu využíváme pro parkování vozidel, když se nemůže parkovat ve městě díky novému nádraží. Ona to není ani rekonstrukce, to nádraží, tak jak je celé, se lidově řečeno vezme před Vsetínem a za Vsetínem a vyhodí se včetně budov, kolejí, všeho a položí se zcela nové. Samozřejmě dělá se podchod a tak dále. To znamená, tu Ohradu teď potřebujeme, ale vzhledem k tomu, že fotbalisti především by neměli kde trénovat, tak asi urychlíme tu výstavbu Ohrady. Takže teď hledáme nějaký dotační titul, který by nám trochu pomohl, protože ta práce je také zhruba naplánovaná za 100 milionů korun. Za předpokladu, že se během třeba 2-3 let vám podaří sehnat ty dotační prostředky, jakým způsobem ty zbývající finance zafinancuje město? Já jsem nikdy město nezadlužil a nezadlužil jsem ani ministerstvo, kde jsem byl ministrem, a ani když jsem byl hejtmanem, tak ani kraj, takže já ty finanční věci zvládnu určitě dobře. Ale je to všechno o tom postupu, o tom, aby se naplánovala správně akce tak, aby dotační peníze přicházely ve chvíli, kdy vám dochází ty větší, a při tom koloběhu, kdy město má stále příjem. Já všem říkám, město není jako rodina, v rodině můžete onemocnit a všechno je naráz jinak. Ve městě, když umře starosta, přijde druhý, ale město pořád dostává, má příjmy pravidelné vlastně, a na to je potřeba si zvyknout a dobře se to dá naplánovat, takže my ty investice určitě zvládneme. V souvislosti s těmi rybníky mám ještě na vás jeden dotaz. Vlastně to souvisí s tou výstavbou toho železničního nádraží. Historicky lidé chodili na rybníky vždycky přes železniční přechod Štěpánská, teď budou chodit jinudy podchodem. Nemáte obavu, že lidé budou překračovat koleje tam, kde to bude nebezpečné? Tak já zrovna osobně jsem ten typ, který říká, lidé mají mít svobodu a mají mít taky rozum. To znamená, že mají vědět, kde to nebezpečí je velké, kde je žádné. Celá ta trať se připravuje tak, aby nemohla být vůbec překračována. Myslím, to znamená jít přes koleje, a právě jsou tam vlastně dva podchody. Je to ten, takže z rybníku už teď je stávající starý podchod, který vede na Trávníky. O zhruba 300 metrů dál bude ten podchod, o kterém mluvíte, a ten nový, který se teď buduje, a už jsem tam teď jel, tak už je tam, už je v té velké rozpracovanosti. A zase potom o zhruba 200 metrů dál bude ten velký podchod, který povede z galerie Smetanová, to znamená ze Smetanovy ulice, pod nádražní ulici až do Rokytnice, nebo spíš tedy na Lapač, ten bude mít 100 metrů. Takže těch přechodů je dost, lidé si musí zvyknout na to, že ztratí půl minuty, ale získají život možná. Já mám fotku, ale pochopitelně nebudu ji dávat do éteru, ale mám fotku, kdy jsme zavřeli
koleje, které jsou u takzvané křivačkárny, to znamená přechod od VZP k hokejovému stadionu. A jak se to zavřelo a mělo se obcházet, tak jsem tam viděl maminku s dětmi, jak v tom blátě přelézali přes koleje a ona měla tři děti. Jedno na ruce a dvě vytáhla sebou, tak to člověk přemýšlí nad tím, jestli lidé fakt mají rozum, ale zase je to jejich rozhodnutí v životě, všem všechny zachraňovat nemůžeme, ale pravdou je, že ty koleje budou poměrně důsledně zavřeny. Já samozřejmě, my, co si víc pamatujeme, protože jsme starší, tak si pamatuju přes Štěpánskou, to byl jediný přejezd kdysi, když ještě nebyl nadjezd, tak nejenom to byl přechod, ale jezdilo se tam. Ještě se zeptám na jednu věc. Je finále šance ligy v Setín Zlín, valašské derby, a není možné parkovat na Lapači. Není to trošku taková černá kaňka na tady tomto, vůbec jako na tom, že jsme nedokázali zajistit to parkování u Lapače? Tak nás v Setíně nějaký víc zajímá, abychom vyhráli, nebo Valachy tady, kteří fandíme v setínskému hokeji. To, že musíme dojít kousek dál, to asi není tak důležité, jak to, abychom uspěli v té bitvě, v tom derby se Zlínem a pak samozřejmě s Kladnem. Ale samozřejmě, že nádraží úplně nové za 4 miliardy korun ve městě, které má necelých 26 tisíc obyvatel, to je nebývalá investice a dokonce mi říkají odborníci, že jsme jediní v republice, kdo dokázali takto komplexně udělat nádraží. A ten dotaz je dobrý, ale zajímavé je, že my téměř nemáme žádné stížnosti z hokejových fanoušků, vůbec ne, protože oni jak jdou na ten hokej v 5 hodin, tak vidí, že všude jsou bagry, všude se pracuje. Když tady byl pan předseda Senátu Vystrčil před 14 dny v neděli, tak o 12:30 v neděli tam jezdí, se dělá jak ve všední den, a bylo to právě kolem poledne. Takže my dokonce některé stavby, samozřejmě v koordinaci s městem a tak dále, začínají dokončovat o několik měsíců dřív. Ten parkovací dům měl skončit později, ale až na podzim, ale díky spolupráci města a všech těch organizací, které tam pracují, tak bude asi o 3-4 měsíce dřív postavený. Takže my se snažíme jet rychle a lidé to i chápou. Proč se to nepovedlo třeba ve Zlíně, když jste byl hejtman a mohl jste pomoct, když jste vlastně i krajský zastupitel? No, to je pro mě to otázka, která mě téměř týrá. Ono je to tak, že nemůžete jít asi proti lidem a jako skoro by se mě chtělo říct, jako by někteří lidé ve Zlíně měli rádi, že tam mají to nádraží po Baťovi a odkazují se na ten jeho odkaz pořád. A já si myslím, že já jsem rozený Zlíňák, žil jsem tam 24 let. O to spíš. Takže samozřejmě můj rod je ze Vsetína, ale dědeček už od roku 28 ve Zlíně žil. Ale tam je něco zvláštního, taková zvláštní polarita, že se dostávají do funkcí těch volených lidé, kteří měli vždycky jiné zájmy než ten veřejný zájem. To znamená, je tam spousta kauz, které jsou řešeny policií. V tomto smyslu je to zakleté od těch 90. let. Nikdo nepřekročil takový ten Rubikon vzít po Baťovi tu štafetu a dělat něco nového. A když já jsem plánoval tehdy s těmi kolegy, když jsme naplánovali novou nemocnici a vytvořili tu studii, tak Baťova rodina říkala, ano, to je přesně ono, Baťa by
staré boří, nové staví, jako vždycky jde dopředu, že? A to, co se stalo tam i s tím nádražím, tak ta trať už byla vlastně schváleny, byly peníze před těmi asi 5 lety, 11 miliard korun na to, že se zrekonstruuje celá ta trať. Pořád se sice na tom pomalu pokračuje, ale je tam, ta samospráva má malé úsilí a my jsme se snažili zrychlit právě tu rekonstrukci, myslím tím my jako kraj, když jsem byl hejtmanem, a to proto, aby ta nová nemocnice měla zastávku a propojení a tak dále, protože to je samozřejmě hodně peněz. Takže jsme se to snažili udělat, ale něco, tam je něco takového, že lidé jakoby chtějí si udržet to staré. Teď podívejte se, má se rekonstruovat nemocnice. Jsem chtěla říct, že teďka už to možná ani nebude potřeba, protože se má rekonstruovat stará nemocnice, takže železniční troj nebude potřeba, nové nádraží možná taky ne. Faktem to asi ne, to by, protože tratě by se budovat měly, aby lidé víc využívali hromadnou dopravu. Ale co se týká té rekonstrukce, tak tam ten projekt, který jsem viděl, který je, tak on tak jako z dálky vypadá hezky, ale lidé si ono naplánovat rekonstrukci nádraží, je těžké to prosadit, ale to se nám tady podařilo, protože jsme na tom pracovali všichni, ale nemocnice je daleko náročnější věc a to, co se tam buduje, tak to jsou třílůžkové pokoje a tak dále. Zlín se podle odborníků z toho medicínského pohledu vylidní, protože lidé budou jezdit za moderní medicínou. A to jsou jiné stavby a jsou to jednolůžkový koncept pokojů. Dneska já jsem se byl podívat a už to je i v éteru dost, do nemocnice Bory, kterou projektovali z části stejní lidé, kteří nám dělali tu studii velmi podrobnou. A tam tu nemocnici naplánovali, že bude za 6 miliard a za 6 miliard ji udělali. U nás naplánovali, že to je za 8 miliard a kdyby se nepohly ceny, tak ji za 8 miliard udělají zcela jistě. Ale dneska by to bylo asi v cenách 11,5 miliardy, ale když se za těch 15 let, možná 20, podíváme, kolik bude stát rekonstrukce nemocnice, tak tedy Baťovy nemocnice ve Zlíně, tak ona bude stát zcela jistě víc než ta nová. Hlavně to bude staveniště 20 let a já vám velmi smutně musím říct, že moje dcera, která teď dokončuje medicínu, tak jsem se jí ptal, chtěl bych, aby pracovala tady a jsem se ptal, jaký je zájem, jestli je někdo oslovil taky. A ona říkala, jo, ale my všichni víme, že tam se bude 20 let rekonstruovat, to bude staveniště, tam se nikdo nepohrne. To znamená, ti lékaři, díky bohu, kteří už bydlí ve Zlíně a mají tam domy, tak tam doufám zůstanou, ale nikdo nový tam chtít jít nebude. Tak uvidíme, jak se nové vedení s tím popere. Podle hejtmana, jak jsem si přečetla, je to realističtější varianta, tak necháme se překvapit. Já můžu dodat jenom to, že víte to, máme teď velikonoční týden, tak chci být takový smířlivější, já nebudu ostrý. Ale v Biblii je napsáno, podle skutku každého poznáte, ne podle toho, co říká. No a tak my tady vlastně máme nové nádraží a spoustu jiných věcí. A v Rožnově právě ten současný hejtman, když byl starostou, tak slíbil, že udělá kulturák za 130 milionů a teď se ukázalo, že to bude za 400. Tak tam zůstala základová deska. A já se bojím. Pane starosto, pardon. Jo, ale já se bojím, že stejně to může dopadnout ve Zlíně zase. Takže není tady, nebudeme ho pomlouvat. V každém případě lidé, ať si to zhodnotí sami, dámy a pánové, naším dnešním hostem byl starosta a senátor Jiří Čunek. Děkuji moc, že jste přijal mé pozvání a nashledanou. Hezké Velikonoce vám všem.